Ahoj, já vás vítám u další bedny a je to poslední bedna Vyhej a hej, nějak tak se to jmenuje tato společnost. Půjdeme tady za pajíčku jako v tam těch hejách, zkusíme to tady za těch 5 litrů, pokud to něco bude sázet, tak tam toho šoupneme za kelec. Pěkně, kelec. Graficky vypadá dobře ta bedna, docela slušný. Pajdička. Opičáci. Za 4 kilka. Tady desítky s dvojnásobkem. Ty sopky tam pejely. To bylo pěkný, kdy přišly 2 řady sopek. Ještě dáme 2 točky za pade. A zkusíme i za kilec. Tak pojď. Tady 9. Káčka. 9 kill. Tak zatím nejvyšší výhra. Koda. Tohle to by byl masakr, já vím. Pořádná výhra. Pěkně. 4x. 16 ještě. 400 k tomu. 18 kill. Máme to skoro všechno zpátky. Sítečky. Ačka, kvéčka. Dozadu to chodí, ne?
Kilec. To jsou samý čísla. To jsou samý čísla a písmena. Ječka, Kilec. Tak pod nějakého symbolu. Nějaký ten lepší symbol. Desítky. Škoda tý želvy. 4Kčka za 600. To je jeden opičák a byl by to balík. No, moc se jí nechce, stahuje nás to 2-3 dole. Pojď něco večo. Káčka 400, pěkný, aspoň něco, když už to takhle saje ty peníze. Tak snad to nebylo všechno ty káčka, něco ještě dojde, devítky, 300. No ty vole, tato teda sjíždí, tato saje. Teď něco pěknýho. Čtrnáctky lek došlo. Že by se to zpamatovalo, pojď ještě něco. Dvě želvy. Dvě opice. Dvaké a devítky. Pojď. Čtyřička, dvojnásobek, desítky, dvojnásobek. Thank you.
Pěkně, opičáci. Po 8 kilech. Dvě řady. Tady ten platí nebo ne? Devítky. Neplatí. Pěkně to je, já chtěl aspoň něco. Já už jsem čekal, že to půjde po 20. Další litřík zpátky. Zkusím za dvě stát toho litra, co nám teďka došel. Pět otoček. Jaj, tak pojď. Pojď něco velkýho. Devítky, ty vole. Vůbec se ji nechce. Tak to ještě zkusím. Víme se, nám nebouchne něco za to bůjko zpátky. Pěkně. Pět litrů. To by šlo. Litr do mínusu šenou. Pojď. Platí 5, je to tam, 3-4, 3-2 za řadu. 2 kilka jsme v minusu, na to, že jsme byli 5 litrů v minusu, tak jsme teďka jenom 2 kilka v minusu. Ještě to zkusíme, uvidíme, co to bude dělat. Jestli dá něco šoupne. Ty
teď to zase stáhne. Jo, do plusu ani hovno. Zase to stahuje. Pěkně. Neplatí Ečka. To je taková mrcha. Tak ukaž, co umíš. Jo, ten opičák tam měl dojít. Zmetek jeden. Desítky. Tři desítky. To jsem ani neviděl. Pěkně.
Jo, a to takhle, jak netej otoček, tak už to tam něco šoupni. Dvě kilka. Ty jo, nic jo. Dvěsta. Tam teď něco přišlo. Pěkně, P9. Deset litrů do minusu. Tak ještě těch pět zkusím a kašlu na to, když to nic nedá. Pohoda zpátky. 800, 2KS, 1600. Neplatí opičák. To hodí. Ještě 600. Posledních pětoček. Tak pojď. Ale to už nám asi nic nedá. Zkusím ještě za kilec. 4 točky. Ještě kilko došlo. Ale už je to takový ten mod. Prostě že to jde prostě dolů, nic to nedává. A já jsem si, že bych to za těch 200 za to kilo, bych to asi sjel pravděpodobně celý na nulu. Dneska ani ten den na tuhle tu bednu, každopádně můžu zanechat palec, odběr, pokud jsi tady nový, uvidíme se příště, mějte se. Čágo.